Jo, prosím tě, nemůžeš si přesednout sem, protože mě ležíš na těch mých... Moment, to tam je v tom, jo? Ne, já tady mám náznak a jako tady já mám z toho volant, víš jo? Jako, jestli ani chcete se domů uvědět, že... Komedii, jako to... Jo. Komedii, jo, jasně. No, tak ukaž to už ještě, jak to je. Tak jo, tak jedu, jo? Jedeme asi od toho, že jak už zastavujeme a běžím, že jo? Tak jo, jo, tak jedem, můžeme. Kužel už je postavený. Kužel už tam je, ten se staví. Když jedeme po první kolem, než zabloudit. Jo, jedu, zkoušíme tu druhou půlku. Druhá půlka, jo, to je to. Jede postavený, jo, já jsem vlastně taky. Kužel. Tak jedem, no. Ježišmarja! Co se děje? Prdla voda! Prdla voda! Je tady někdo! Je tady někdo! Je tady pro Boha někdo! Tady, já jsem cestář. Tady je to zavřený. Cestáři, dobře, že jste tady! Potřebuju odrodit paní! Vemte jí za mnou! Já už toho chlapečka zavidím! Vítej na tomto světě, hošíčku! Tam je, jo. Vítej na tomto světě, tam je? V kontextu? Je to v kontextu? Je to v kontextu? Není to v kontextu? Není to v kontextu? Až to bude v kontextu, tak to bude říkat, jo? Teď to v kontextu není. Žáku před to v kontextu bude. Teď to tam není. Teď to tam není. Vím, moje chyba. Mea culpa. Nedržej! Ti nám kulpa, že uvidíš ty. Ti natrhnu kulpy ty, počkej. Jak ty se jmenuješ? Burda. Kdo? Burda. Šilře. Hezký šilře. No, hezký. No. Odkud jsi přišel se? Z Liberce. Z Liberce, on neznám. Tady ještě nějaký kokot z Liberce? Kde ty se jmenuješ? Čurda. Čurda, čurda, jo? Čurda, šuše, ne? Čurda. No, a dělají si snad, předdívají mi Čurda. Já jsem hrál svůj Čurdy. První větší role tady. Nepoukaš si to, Čurda. No, že to snažíme pěknout. No, tak si to nepoukaš. No. A ty jsi, jo? Konstanc. Julda. Ale já jsem tady samozřejmě, chlapi, já mám něco řeknout. Víte, co jsem kdy režíroval, když jsem všude byl. Neznamená to, že když jsem byl alkoholik a dneska si to musím odpíkat. Jako tady v tomhle chráněný dílně. Jo, že se budete dovolat. Poslouchejně, ty rodíš. Je to tam, podle toho textu. No. Ty jsi ten řidič, to chcem poznat. No, jsem, že jo, přesně. Vypadni šuda. Hraju šuda, já ti řeknu. Ty vezeš tady tuhle tu chuděru. No, to jsem si říkal. To je to pomalejš. Jo, to je pomalejš, tam hodíš trošku, mi to tam podkreslíš. No. Ty jedeš pomalu, na tebe, jo, to bylo hezký, bylo hezký. Když by byl, že se pane, zapeň si otevřít dveře. Divák mi někde byl, jo. Ještě si to nestalo představit. Ano, ale, já vemem se ještě jednou. Ano, ano. A tobě jde hokejhák. To není prdel takhle rodit jako. Jo? Nám to takhle rodila kolegyně v přípravě. Prosím tě. To nebylo vůbec jednoduchý. Mám rodila v šatně, že zdržuju. A to bylo krvevo zacákaný všecko. Já měl sirana, čára sirana, přibraný. Vyzral sirana? No, a já měl sirana moje celýho od toho šlému, že... Prosím. Tak pojď si ráno, když si zajít. My jsme třeba v Liberci jednou. Jdi do prvé šuda, to by už něco řekl. Nepokaž si to. Nepokaž si to šuda. Tak pojďte ještě jednou, jo? Tak jenom, jo. Už jednou na hodnek přijít. Jsi ráno, jsi večer. Vždycky. Mám dobrý chlapi, tak pojďte. Tak šupěš ještě jednou, že ten kůže mu stavit. Žurda tání do prdele, co řekl.
Jedu, jo. A ten zpět, paninko! Já rodím, tyhle, to není prdel, mě nebo kniha. Stop, ne. Ty máš... Ty, dobrý. Julda. Julda, no. Julda. Ty máš radost, že rodíš, ne? Ty to trošku... Ty to mají rodí dítě, jasně. Ty jsi nejdřív trochu jako podělaný štraky, páč. Nemáš řidičák, že jo? Tak ty podělaný štraky, ukáž mi podělaný štraky. Ale šale ne, je to jeho první porod, ne? Jo. Je podělaný strach, ale má radost, ukaž mi to. No, co si fixuj tohleto? Předně zvrátě zpátky do kupitu, ty vypadni. Ty vypadni, ti říkám. A ten kůžel tady už je. Ale štěči ten kůžel tam, kde mám jeho svěrana. Dělej kůžel. O to jsou astrologové. A ty, je, ty jsi u lidí. Počkej, teďka, prosím, hele. Šmrdlal, počkej. Ty jsi z mý strany, tady není nic. Ty jsi z mý strany, tadyhle prdlal už rodí, teda Julda. Ty docházíš do sanitku. A pak to tam dáte zpátky, odstavujete tadyhle Julda. Jo, no, nohy, jo. Docházím. Docházíš, ale tak nějak rychlejc. Takže jako dobíhám nebo já to nerozumím. Cože? Dobíhám nebo docházím, že já to nerozumím. Nerozumím, jako fakt, je to... Ty mi nerozumíš. Ukaž mi, jak se dochází. No, teď mi ukaž, jak se dobíhá. A děláš chvánosti, ještě. Dej mi něco mezi tím, ukaž. Ale šula, dej to, to bude dobrý. Ty jdeš, jo, nechřím, co mi to líbí, poslaný, ale má radost, jo. Kámo, ty... že jsem poslaný, že nevidím na tu cestu před sebe. Dobře, můžeš se jako vyklonit a podívat se. Aha, tak jo. Jo, ale zůstaň mi, to držko volí. Jo, ty jsi šula. Děkuju, Režo. No, nic zač. Ty rodíš, jak jsi rodil, veselé, nebo rodila, jo. A tamhle šudra, ty bude tě dobíhá. Šudra, dej mi to pozadu, to bude hezčí. Utešeno. Jde, můžeme. Ne, tak stop, ale kurva, co je? Kam jako jedete? Já jsem jak řeběh, sanitku teďka, jo. Pozadu? Hodat mi to tam na vrtka. Jo, aha, tak super. Já zlupce, prosím vás, udělat těch věcí, kdy to nedělá dobře. Jedeš dopředu? Dopředu. Ale koukáš do lidí. Jo, já vím. A nechom by tě volat, nebudete jezdit v kruhu. Rozumíš? Jedeš normálně, jedeš rovně, koukáš do lidí. Ty očekáváš svoje první potomek, prostě. Šudra. Víš co, musíme to zpomalit, abyš je nepředběh. Vem to pozadu po čtyřech, musíš. Dívej se taky do lidí, jo? Po čtyřech na všechny, čtyři to akorát vyjde. Jo? Režo, no. Co kdyby ho na konci přejel?
by to bylo tragičtější, že by se to tak jako smísilo, ta radost s tím, co ukáž mi přejezdit. Pojď, já tě přejedu. Pojď, já tě přejedu. Ukáž mi to jenom jako, jenom takový. Já? Hej, šudrám, psaň. Teď je jenom, co tady vidět od toho tvýho kamaráda, jak ti jako přejede. No. Můžu? No, jenom jako, že to přejedí. Tak jo. Jenom. Vypadni, ukaž mu přejetí, ty. Počkej, uděláme to jinak. Ty jdeš, vidíš? Takže tady ve šudrava, který rodí. Ne, šudra nerodí, šudra má větry, jinak to tam nedám. Ty jsi všední šudrave. A Čula, jak to obíhá tu sanitku v hodě v tom vesmíru hodinový kročiček. A furt do lidí. Ty koukáš do lidí, ty rodíš, jsi šťastná, je to tvůj prvorození potomé, řídíš při tom sanitku, koukáš do lidí a jsi očekávání posraná, jo? Šudra, ty taky rodíš a zakryj si při tom oči, aby ti nebylo vidět oči, protože máš strach. Čula to obíhá, jo. Hodinový ručičky. A poprdím při tom, ale nezvím. Ježišmarja, prdíš, nedržuj to! Co je, no? Zkuste mi to. Dobře, no. Kličky. Ty pověříš taky za sanitku. Sanitka tu ujela, no. Sanitka tu ujela, jede tadyhle švidrál. To vidím. Ne! Nevidíš! Když jede to s tebou bez rydiče! Švidrál zjistí, že je sanitce, která nemá rydiče. Sedne si za to. Vy v hodinových ručičkách běžíte a rodíte. Ano. Do toho. Ano. Tady ta hydra. Potřebuji do toho tomu pomoct, navídněte mi něco. Já dneska odpoledne rodím. No, to je dobrý. Vzpěch. Bim, bam, plot, vyspám. Ani ty ale plot patří na zahradu. No. No, rodím, tak to vidím. Rodím, tak to vidím, až to neumím, tak to rodím. Jseš dobré. Hezký, jo? No. Já teda už na to oběhuji rodin, jo. Když to bude zase, tak to vyhodím potom. Co pro rodin vyhodit? To bolí. Tak jdem, no. No, nechte mi švidrala na chvilku, ať je poslanej. Tak jo. Jsem v sanitce bez řidiče. A ještě k tomu jsem se posral. Začíním dvě hodiny,